Brněnská Kometa potvrdila, že má v sérii proti Spartě rychlé starty. Hynek z Ohrona střelou mezi betony Peprleho v čase 2:34 otevřel skóre a domácí i ve čtvrtém zápase dali první gól. Ve 26. minutě Kometa udeřila po druhé. Petrovického přihrávku přesilovce uklidil do brány Radek Dlouhý. Sparta pak zvýšila obrátky. Petr Jánský v 52. minutě prostřelil trvaje a hosté pak byli v závěru třetí části několikrát blízko do rovnání skóre. Ale Kometa se ubránila. Milan Hruška v 60. minutě pojistil do prázdné brány vítězství domácích 3-1. Po čtyřech zápasech je stav čtvrtfinálové série Brno-Sparta nerozhodný 2-2.